Ahoj, vítejte na baru. Já jsem Tomáš, barman, který míchá koktejly s rohlíkem. Dnešní drink Mai Tai Don Beach Cumber. Mai Tai Don Beach Cumber je typický zástupce tiki koktejlů. Tyhle koktejly přišly asi kolem roku 1934, kdy Trader Vic založil svoji první polynéskou restauraci. Představte si takovou restauraci, kde je hodně dřeva, surfařské vybavení a různé košile květinové, příjemná atmosféra, skvělé jídlo a ohromný výběr koktejlů. To byly úžasné podniky, které se staly in mezi 30. až 50. lety. Dnes se však budeme bavit o trochu jiné restauraci, kterou právě vlastnil Don Beach Cumber, která byla v Hollywoodu v Kalifornii. Tenhle drink, který si dnes připravíme, je z velké porce rumu, z mandlového likéru, z falerna, což je takový karibský likér na bázi hřebíčků, z kořice, nového koření, zázvoru a čerstvě nastruhaných limetek. Tenhle ten likér se vyrábí taky z overproof rumu. Je to rum, který má nad 70% objemu alkoholu. Bude to prostě paráda, ale ještě než si drink namícháme, tak si musíme říct něco krátkého z historie. Tenhle ten Don Beach Cumber se hádal ještě s jedním člověkem, který údajně Mai Tai vymyslel, a byl to právě Trader Vic. Po dlouhých a táhlých 10 letech sporu však dal soud za pravdu právě Trader Vicovi. To však neznamená, že ho Don Beach Cumber přestal míchat. Pojďme si teď jeho verzi připravit. Jako první si na tenhle drink musíme připravit takzvaný tiki mug, neboli porcelánový hrnek. Předchladíme si ho drceným ledem, jelikož tenhle koktejl s drceným ledem budeme servírovat. Dáme si ho na stranu a jdeme na shaker. Nasypeme koskový led a dáme na něj druhou část. 4 cm rumu, světlého třtinového samozřejmě. Můžeme přidat trošku víc, takové to v Karibiku i v Kalifornii bývá. 2 cm domácího likéru z pomerančové kůry. Budeme tady mít hodně domácích receptů a všechny recepty najdete na našem webu nabaru.cz. Potom přidáme domácí falernum, což je likér, jak už jsme si řekli, na bázi overproof rumu, hodně silného rumu, někde kolem 70% objemu alkoholu. Pak je tam kůra z limetek, hřebíček, nové koření a taky oloupaný zázvor. Svaříte to, přidáte třtinový cukr a za dva dny máte hotový takovýhle krásný likér. Tak 2 cl. Centilitr domácího mandlového syrupu. Dáme přes lžičku, jedna lžička 0,5 cl, druhá lžička centilitr. Tak, 3 cm čerstvě mačkané limetkové šťávy. Pak tam přidáváme absint, dáváme jeden střik. A potom 2 cm grapefruitového džusu. Ten nám udělá krásnou ovocnou charakteristiku v drinku. Sedíme vodu z ledu, vysypeme ještě pár kostek a přilijeme si celý obsah. Zašejkujeme. Tyhle koktejly musíme řádně šejkrovat, aby se nám promíchalo tolik ingrediencí, které jsme tam dali. Tak. Tady ten drcený led, ten nám krásně drží a pojďme to předsedit. Zamícháme, aby jsme propojili drcený led s tím koktejlem. Dosypeme a ozdobíme grapefruitem a mátou. Grapefruit a snídka máty. Takhle si ji krásně probereme, aby jsme ji rozvonili, nadekorujeme a můžeme servírovat. Samozřejmě s brčkem. Jelikož je tam drcený led a špatně by se nám to bez brčka pilo. Mai Tai od Dona Beach Cumbra. Mai Tai od Dona Beach Cumbra, který byl údajným zakladatelem tiki kultury v Americe.
Když otevřel svou první restauraci v Hollywoodu v Kalifornii, tak se to stalo obrovským hitem a tenhle styl se postupně rozšířil po celé Americe. Ale já už se nemůžu dočkat, až si tenhle drink ochutnám. Jestli je verze lepší od Trader Vicka, anebo právě tenhle od Dona Beach Cambra. Ve vůni není moc cítit, čerstvý grapefruit, svěže smáty, ale jak už jsme zmiňovali minule a předminulé a kdysi, tak když dáme drcený led, tak to aroma je zakryté. Chutě máme všichni odlišný, ale musím říct, že tenhle ten drink oproti Trader Vicovi, oproti tomu klasickému Mai Tai, je daleko více svěžejší a má ovocné tony. Dali jsme tam grapefruitový juice, je tam více ovoce a další z drinků, který rozhodně patří do tiki kultury, a já musím říct, že mi přijdou absolutně odlišné, takže můžete zařadit oba dva, jak Trader Vic Mai Tai, tak Mai Tai od Dona Beach Cambra. Skvělá volba, zejména v létě a na nějakou party, i když musím říct, že dneska není moderní používat 8 druhů ingrediencí do koktejlu, tak existují po světě bary, kterým se právě říká tiki nebo karibské bary, kde by tenhle drink rozhodně neměl chybět. Já se na vás budu těšit u dalších takovýchhle koktejlů, ale i u těch více klasických, kde jinde než na baru. Tak ahoj. Veškeré barmanské potřeby, které jste viděli v pořadu na baru, najdete na barman.cz.